92 lidí se postavilo v sobotu v Grimově na start premiérového ročníku zimního běhu podél Bečvy. Skupina vyrazila v 11 hodin a už za necelé 4 hodiny se vedoucí běžci objevili u lávky u tenisu, kde se stáčeli zpět ke Grimovu. 10kilometrovou trasu s časem 33 minut a 7 vteřin zvládl jako první 34letý Tomáš Blaha z AK Asics Kroměříž. Jen o 28 vteřin pomalejší byl Tomáš Steiner z VSK Uni Brno. Jako třetí doběhl do cíle David Pelíšek z AK Olomouc. Z žen patřil nejlepší čas 35leté Janě Žaludkové z týmu Autortufo Zlín. Trasu zaběhla za 42 minut 49 vteřin. Nejmladším účastníkem byl 12letý Dominik Krejčí z cykloklubu Rohálov. Nejstarším pak 76letý Jaroslav Merta z České Třebové. Jeho čas byl 58 minut a 30 vteřin. První ročník zimního běhu podél Bečvy byl součástí 31. ročníku Velké ceny vytrvalců Olomouckého kraje a Grimovského poháru.